Vítá vás Národní kulturní památka Hospital Kux. Naše výstavní prostory jsou interaktivní. Chcete-li se dozvědět víc o vystavených exponátech, načtěte příslušný QR kód. Nebo oslovte našeho virtuálního hraběcího tajemníka heslem Hej Zéman. Přejeme vám příjemnou prohlídku. A jak vlastně ten Kux vzniknul? Kde se vzal ten nápad? Proč zrovna tady v takovém zapadákově? Počkej, už to hledám. Je tady heslo Lázně Kux nebo Hospital Kux? Dej tam Lázně. Mnoho vyprávění z času baroka. Začíná zázrakem příběh Kuxu, ale patrně začal podvodem. Procestoval jsem celou Itálii, Španělsko, Británii, Holandsko, Německo i Francii. Byl jsem na dvoře Ludvíka 14. Viděl jsem Versailles. Peněz mám na to dost. Postavím ráj na zemi. Ostrov umění. Barokního umění? Samozřejmě. Barokního umění. Já jim ukážu. Ano, excelence. Postavíme lázně. Lázně, excelence? Něco jako Karlovy Vary nebo Teplice? Kdepak, mnohem honosnější. Zděné budovy, vany, kolonády. Lázně Kux. Ti budou koukat. Lázně Kux, excelence. Vy budete tady. Ano, tady. Ale vždyť to není minerální voda, žádný léčivý pramen. Není, ale bude. Podle našeho odborného chemického rozboru, který jsme rozpracovali do detailního pojednání, Kuckus, Brun, un, Kvele, Desen, Unsprung, etc. Prastroj Kux z Brun. S ohledem na obnovený prastarý pramen, jehož původ a tak dále, popsal Karl Valentin Kirchmayer, profesor lékařské fakulty na Pražské univerzitě. Má zdejší kuxský pramen vynikající léčebné účinky. Tak, můžeme jít.
můžeme začít stavět. Pozvu ty nejlepší architekty, sochaře a malíře. To budou v Praze koukat. Prošel hospital Cooks generální obnovou za téměř 500 000 000 Kč. Projekt zvaný Cooks granátové jablko financovali z velké části fondy Evropské unie. Vzniklo vzdělávací centrum s učebnami, přednáškovým sálem a divadlem, obnovena byla bylinná zahrada a návštěvnické zázemí. Kvalita opravy měla evropský dosah. Cooks dostal cenu Grand Prix, stal se nejlepší evropskou stavbou a taky tuzemskou stavbou roku 2016. Co děláš pod Betlémě? Rozjímal. V Betlémě? Meditoval. Aha, a on odcestoval do Izraela? Ale ne, biblické výjevy pro něj v lese nedaleko Kuxu vytesal do pískovsto získal sochař Matáš Bernard Brown. Jo, ten, co od ní má sochy v zámečáku. Není tomu úplně tak. Sochy v zámeckém parku v Lise jsou z jeho dílny, tedy od jeho učňů a následovníků. Ale od samotného mistra je v parku jen jedna socha. A to socha svatého Jeronýma vedle kostela. Dobře ty. Překvapilo by mě, kdyby ti 2 týdny ve tmě o vodě a chlebu nestačil. Svatba bude do 2 týdnů. Panenko Maria, stůj při mě. Jméno Svercšport. Je zajímavé, že obě hraběcí rody měly podobný osud.
Velká panství se drobila a tak museli hledat hmotné zabezpečení ve státní, vojenské nebo civilní službě. Cely často zůstávaly neprodané a nikdy vstupovaly do kláštera. A jak tedy dopadlo rodové jméno Špork? Poslední z rodů, o kterém víme, byl Gustav Alfons hrabě Schwerz Špork. Ten byl do své smrti v roce 1933 koinspektorem, tedy něco jako ředitelem, hospitální nadace Františka Antonína hraběte Šporka tady v Kuxu. Při prohlídce prý nevynechejte soubor desítek maleb. Maleb, které zobrazují smrt v mnoha jejich podobách. Soubor unikátních fresek Tanec smrti byl objeven teprve nedávno a připomíná návštěvníkům pomíjivost kuxovského života, která v více podobách podporuje unikátní atmosféru návštěvy Kuxu. To baroko je teda divný. A Špork byl asi trochu na hlavu, pořád přemýšlel, jak umře. A ty už jsi někdy o smrti přemýšlel? Každý den před matikou. Na lehce strašidelných malbách, kde se smrt zjevuje trochu jako příznak, můžeme vidět, jak se ze života odváží opilce, blázna i urozeného pána. Nuda, chci domů. Der Reichemann, Bohatsch, Herr Reich von Geist Besestermann, dein End ist angekommen. Ty boháči obzvláště věz, že konec tvůj přišel. No heut wird werden deine Seel von der Hing weggenommen. A rozvažu slova, který onen nešťastný slyšel. Und morgen wirst du in des Grab ein Speis der Würmer werden. Hle, v tu chvíli máš duši tvou svého těla vypustit. Nun sag an, wer ist, was du hast gesammelt hier auf Erden. A co schrnul, kdo ví komu, na tom světě opustit. Seděl jsi na trůně Petrově, měl si moc všechněm kázat. Dělit si poklad církevní, mohl svázat i rozvázat. Diní ti nohy líbaly, však musíš též zajít. Zajde s tebou sláva tvá, tvé nohy budou hníti. Jestli své slepotě tuto druhou nepřidáš, buď potěšen, neb aspoň v nebi Boha uhlídáš. Velmi precizní. Tisky verše i da, která přináší úlevu.
Tisk je tak krásný i díky novému listu, který mi vaše excelence ráčila věnovat. Víte, chtěl bych je mít na očích každý den. O, děkuji vaše excelence. A chtěl bych je větší. Renci, blíží se mé 60. narozeniny a k jejich oslavě vyzdobíme hlavní hospitální chodbu obrazy Dance smrti. Včetně veršů. To je skvělý nápad, vaše excelence. Už se těším, jak jednotlivé obrazy vymalejte v sitých barvách. To je pro mne velká podsta, ale jsem rytec, pane, miniaturista. Bylo by pro vás snad obtížné vymalovat obrazy o něco větší. O kolik větší? Tak, 2x2 metry. Všech 50 výjevů? Vy se obáváte, že je chodba moc krátká, že se tam všechny obrazy nevejdou? Excelence, ten nápad je perfektní. Dovolím se nabídnout vám řešení. V lise ve vašich službách Jan Brož. Je to zdatný malíř. Určitě mi podobí obrazy k vaší spokojenosti. Rád mu budu k dispozici a se vším mu pomohu. Jste takový přátelé? Je to můj zeď. Dobře, Renci, věřím, že byste svou dceru nedal nějakému Mazalovi. Vašim službám. Každý rok v srpnu ožívá náš areál uměleckým festivalem Teatrum Kux. Podívejte se na ukázku tance inspirovanou barokním tanečním uměním. Bitvou se prý modlil. Všemocný veliteli tam na nebi, přispěj nám svým dětem, ale není-li to vůle tvá, nebuď alespoň s Turky a uvidíš divy. Za toto vítězství získal post od císaře Leopolda I. jedinečný hrabat. Po 30 leté válce byla česká panství velmi zpustošená, ale díky němu
Janu Šporkovi. Celé mění 3 miliony dolarů. Pohledlo z Valaby. Po své smrti zemřel na svých 82 let v Heřmanově městce. Se mu podařilo nastřádat více než 3 miliony dolarů. Když zemřel, bylo mi 17 let a mému bratru Leopoldovi 15. Má matka byla opět mladší. Zemřela, když doprovázela mého otce při válečném tažení ve Francii. Po smrti mých rodičů bylo naše jmění dáno do rukou siročích poručníků, které naše jmění obrali o 80 tisíc zlatů. Soudil jsem se s nimi více než 30 let. Proto je v mém erbu pravda a spravedlnost. Já jsem generálův nejstarší syn, František Antonín Hrabě Špol. Ferdinanda zanést dnešním datem do deníku. Kdo tedy včera přijel? Včera odpoledne přijel pan hrabě Hudenberg. Konečně, konečně. Tajného radu očekávám již dlouho. Hraběnka s doprovodem dorazila pozdě večer s 3 kočáry a s 1 vozem pouze pro zavazadla. Dále přijel šlezský poeta jménem Ginter, který vaší excelenci věnuje báseň psanou drobným krasopisem a nechává ji předat. Zde je. Kdo jej doporučil? Doporučující dopis psal mladý pan von Betichl. Aha, ta veselá kopa. Nuž je dobrá. Až dorazí hrabě Hudenberg, i hned mě o tom zpravte. K vašim službám, excelence. Chci s ním probrat své právní návrhy. Čtěte. Hejtman, jemu zpráva hospodářství svěřena byla, jakož i všichni úředníci, měli jiným dobrým příklad dávat jim, zvláště Poddelím a Čeladiborské. Stává se, že banští úředníci předvolávají sedláky za nějakým úředním účelem na neděli, aby ve všední den nezanedbávali robotu. To se mi ale vůbec nelíbí. I poddaní musí mít prostor ke zbožnosti. Mám zodpovědnost za své poddané. Vdovám a sirotkům má se vždy ochrany dostatí, zvláště zemřelým dítkám rodiče, kteří nějaké jmění zůstaví. To má se bezprodlení sepsati a aby se bezpráví nestalo na bezpečné místo dopraviti. Aby když dorostou věděli, kde toho hledat mají. Nezletilé dítky, jimž rodiče zemrou, aniž by zanechali majetku, mají u dobrých lidí vychovány a k dobrému vedeny býti. Mezi chudé poddané každoročně dávám rozdělovat 200 striků žita. Toliko nejpotřebnější těm, kteří vrchnosti někdy sloužili. Nikoli tedy zahalečů. A teď už konec s vážnými věcmi. Musím se starat i o rozptýlení svých hostů. Před 14 dny k nám dorazil principál Waldman se svou skupinou z mého pražského domu komedie. A jako každý den nám sehrají svůj kus ve 4 hodiny odpoledne. A co ta banda sehraje dnes? Dnes to bude kus o mém oblíbeném hrdinovi. Ano,
Já hájím den co den pravdu a spravedlnost v soudním systému císařství. Zde je divadelní poselstvo. Dnes, 7. prosince 1722, se hrají dvorní komedianti v Domě komedie v Lázních Kuks výtečné představení s titulem Strasti plná a vítězná cesta Herkulova mezi bohy na Olymp. Dílo je rozděleno do 6 částí. Když král Amfitryon válčil, jeho žena zůstávala doma osamělá. Jak zaháněla nudu, dozvíme se v části první s názvem Komu dnes princezna Alcména zatančí. Část druhá. Princeznu sužuje svíravý strach a manželovo lože je stále prázdné a studené. V nejšetší části bude senzačně odhaleno, kdo je otcem princezní na dítě. Kdo je otcem princezní na dítě? Kdo je otcem princezní na dítě? Zeus měl ze všech svých synů nejraději hrdinu Herkula. Co to Hera? Ta mu nepřála a celý život ho provázela různými strastmi. Ale právě to bylo příčinou, že se náš hrdina tak proslavil. V páté části král Eurystheus přikazuje Herkulovi, aby zprovodil ze sebe strašlivého draka, který má 8 hlav smrtelných. A uprostřed deváté nesmrtelný. A Herkules si dovedl poradit. Svalil na něj velikou skálu a tím ho zneškodnil. A triumfální závěr. Herkules v zářícím oblaku vystupuje na Olymp. Nebo vysloužilé vojáky. To je skvělý nápad. A bude jich 100. V městských špitálech bývá tak 12 chovanců. To je takový symbolický počet. Já všem ukážu, že zvládnu zaopatřit 100 lidí. Vytvořím nadaci. Budou mít úplně všechno zdarma. Jídlo, pití, léky, oblečení. Nic nebudou muset platit. Budou tady moci v klidu dožít. Ale nebudou se smět hádat a rvát. Nechceme přece, aby rušili mé lázeňské hosty. Vy jste tak hodný člověk, Františku. Lepšího syna jsem si nemohla přát. A hospitál můžete zbudovat na druhé straně Labe, co říkáte? Ano. A každý hospitál potřebuje kostel. Nejsvětější trojice. Přesně tak. A také pozvu samaritánský řád milosrdných bratří, aby se starali o potřebné. Ti mají ve znaku granátové jablko. Symbol znovu zrození. Nejsvětější trojice budoval stavitel Pietro Netola podle plánu italského architekta Giovanniho Battisty Aliprandiho 10 let. A současně s kostelem byla postavena i krypta, která sloužila jako hraběcí hrobka. A nepřekonatelný umělecký vrchol komplexu hospitalu a kostela představuje série alegorických som prác, cností a neřestí. Mistrovská díla Mateáše Bernarda Brauna, která měla šporkovým hostům připomínat rozpor mezi dobrem a hříchem. Ctnosti a neřesti. Jako dobré vlastnosti a zlozvyky. Třeba statečnost, upřímnost,
spravedlnost. No a třeba taky píle, trpělivost, naděje. Nebo naopak. Hněv, lenost, obžerství. Jo, jo, třeba taky lehkomyslnost, závistivost, pomluva, ctivost.
jejich syn František Josef Adam. František Karel Rudolf ze Svercu a Rajstu. A jejich 7 dětí. Když ukládali hraběte Šporka na předem připravené místo věčného odpočinku, byla už téměř všechna ostatní místa obsazená. Tatínka přišla jenom mladší dcera Anna Kateřina. Vynucený sňatek Anny Kateřiny a Karla Rudolfa ze Svercu hraběti základy silného rodu nepřinesl. 7 dětí, které se z manželství narodily, umřely dřív než dědeček. Do hrobky byly postupně od roku 1717 do roku 1933, kdy Šporkové vymřeli po meči, uloženo 20 rakví s tělesnými pozůstatky členů rodiny. Velevážené publikum, hra o vzestupu Herkula na trůn může začít.
Sláva bude sahat do nebe. Ano, sám Zeus je jeho otec. Zdravím.
neměla nejraději. Za to Héra mne přála a celý život ho pronásledovala strastmi. Se zdržuje strašlivá saň, která pustoší celou krajinu. Má osm hlav smrtelných a uprostřed devátou nesmrtelnou. Tu saň musíš sprovodit ze světa. Mnoho práce a utrpení, zahubí mnoho oblud a vykoná mnoho slavných činů.
ale dosáhne slávy a nesmrtelnosti. A místa, kde vyvíjají ze země horké prameny.